Začalo po druhém zápase. No, teď to bylo lepší než ten první. Jo, však piču až super tiebreaky, 13-11, ale... což prohrál, ale jako jinak výkon solidní. Ale zase na mě ten míček přes tu síť, ne? A tak prase na 12-11 bylo prasečí, že? Co má, Haro? Souhlasím. Já jsem byl rád, že jsem ho stihl vůbec. Tak to je jasné. A jak se vám hrálo jinak celý zápas? Do začátku dobrý a tak dlouho to. Po první se tu 6-1 a pak to nějak už nešlo nebo šlo? Jsme hrali další set. Možná jsme ho hrali, ne? Když jsme teď to hrali dlouho. Jak dlouho? Ne, tak hodinu a čtvrt. Hodinu něco, hodinu 5 minut. Pěkné, ne? No, je to... Má dvě, máš navrácení kilo? Možná, jo. A co, odpoledně třetí, mač? Už se zkásil plavě. Jo. Plavě dám, určitě. To bys mohl, ne? Tak jako kdybys dal flyer, tak já, ty a i on máme jednu výhru. Můžete se naše zmohl. No, to by nevím, tak jsem... Mára, vole, ten už počkej, má všechny zápasy za sebou, že? No, no ty jsi vyhrál všechny, takže jdeš, vole... Jo, takže co fako už, je jisté, že hraje s Márou, vole. O třetí místo oni bojovali dneska už ve čtvrtfinále. Co, o třetí místo, jo? Ne, vole, loni bylo o třetí místo, no, jste hráli. Ale to je to, které? Letos si s ním ve čtvrtfinále, takže, takže jeden z vás o medaile bojovat nebude. No, ty... Na bedně neskončí. Ha, je to na piči. Na pičulo z první skupině, vole, to bylo jasné, vole, chytnu ty největší playery, vole, to je na piči. Tak vole, ty máš být rád, že si zahraje s nejlepšíma, ne? No, to... Jo, ale mě se třeba taky hral jako líp, co, když to někdo umí. Jako mám, ty to taky umí, co. Já jsem neběhal, že jo, první zápasy. On pak se rozběhal, tak. On pak si zdal ganja, už to šlo samo, co? Co? Ganja, zakázaný doping, šít na úplň, co nám to, čamo? No, nevím, jestli to pomohlo, právě bylo ještě horší. Ale výsledkově to bylo ta lepší. Tak první set jsem dostal a 6-1. Říkaj, to je dozadu, vole. A ten druhý to? Ale hit teda. A co ruky, nohy, vole, dáváš to? Včera si stěžovali, že bolely ruky. Fakt, no. To víš čeho. Má vytrénovanou ruku, vole, když drží, vole, to sklo v ruce, vole.